Nova už by také měla být v boxech a zbývá 13. Fabrien Erste. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl dnešní pátý dostih cena Jockey klubu České republiky dovina třetí kategorie na 1400 metrů odstartován. 13. tříletých na trati nejrychlejší start měli Rabbit Power a Anavar. Za nimi na třetí pozici vyráží dopředu Cody Cliff, dále čtvrtá Argema. Na páté pozici je vnějškem Fabrien Erste, dále následuje šestá Kiu, tady hodně rychlý začátek. Na sedmé pozici pak Alistar, na osmé Iris, dále v zadní nekompaktní části pole jsou devátá Taravera, desátá April, jedenáctý Smolíček, dvanáctá Toa a 13. Tenehill on Hill. Rychlé čelo dostihu už je na konci, protilehlé roviny stály jsou na prvních dvou pozicích, v první stopě Rabbit Power a ve druhé stopě Anava. Na třetí pozici pak s délkou odstupu následuje Cody Cliff, čtvrtý je Fabrien Erste a pětici dotváří Argema. Polovina oblouku před cílovou rovinou, stále v čele dostihu na bariéře pod Jaroslavem Línkem Rabbit Power a ve druhé stopě se Sabinou Mokrošovou Anava. Na třetí pozici je sleduje Jiří Palík ze sedla Cody Cliffa, koně točí do finiše posledních 350 metrů. V čele je to stále Rabbit Power a Anava, za nimi teď už třetí Fabrien Erste. Na čtvrtou pozici se ale vnějškem dostává Taravera, která pod Lucí Fialovou dobře finišuje. Poslední 200 metrů do cíle Taravera nabírá rychlost a dostává se na úroveň teď vedoucího Rabbit Powera. U bariéry se snaží ještě Fabrien Erste, ale Taravera má velkou rychlost. Snaží se kontrovat Rabbit Power, ale bude to Taravera. Taravera první, Rabbit Power na druhém místě, třetí Fabrien Erste, čtvrtá Anava a pátá Kio Tari. Viděli jsme dnešní pátý dostih cenu Jockey klubu České republiky. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila klisna číslo 8 Taravera s jezdkyní Lucí Fialovou.